Já vás zdravím tady, dostal jsem pár dotazů ohledně mý tvorby, ohledně toho, co dávám teďka na ten YouTube. A ptali jste se mě pár lidí, jak se tvoří hudba doma takhle v paneláku, jestli je to nějakým způsobem obtížný, nebo jestli, jako co to vlastně obnáší, jakoby, jo. A děkuju za tenhle dotaz, děkuju, že sledujete můj kanál a já musím říct, že to je vlastně dneska hrozně jednoduchý, protože člověk potřebuje vlastně jenom počítač, zvukovku, sluchátka, mikrofon a plus nějaký nástroj, aby mohl tvořit, jo. Já jsem kdysi dávno si pořídil zvukovku od Steinbergu, která má v sobě i nějaký procesor, to znamená, že když člověk má živý hraní, tak tam má i kompresor, má tam prostě efektovou jednotku, je to poměrně pěkná zvukovka, nicméně pro úplně obyčejný použití vám stačí nějaká dvoustupá zvukovka, jakákoliv, třeba od Behringeru, funguje to v celku dobře. Je na nějaký základní parametry jako 44 kHz, 16 bitů. A 24 bitů, to je lepší určitě, no. Sluchátka jenom uzavřený, jak jsem laboroval prostě za tu svoji dobu, tak jsem si koupil polouzavřený sluchátka a ty nejsou dobrý na náběr mikrofonem, protože člověk slyší dřív sebe zvenku, než to, co leze do toho mikrofonu. A když člověk prostě nabírá nástroj nebo zpěv, tak potřebuje vědět, co mu leze do toho mikrofonu, takže určitě uzavřený sluchátka, Beyerdynamic DT 770, výborná volba. Mikrofon je skvělej od Rode, je to základní model NT1A, mají ho skoro všichni takhle, co doma něco dělají. A co je potom, co hodně posunulo moji tvorbu vpřed, tak to byly klávesy, stačí zase nějaký dvouoktávový MIDI klávesy, který vám potom v nějakém programku pomůžou tvořit jako základní party a člověk si může aranžovat, jo? To je to, co doma jde hlavně. Protože tam jsou takový fígle typu jako one finger chord, jo? Že člověk zmáčkne jednu klávesu a ono to za něj hraje v různých variantách, ten akord úplně kompletně celý, že zmáčkne jednu klávesu, hraje to C, D, E, cokoliv si člověk vzpomene, co si tam jako naprogramuje. S čím jsem hodně bojoval je jakoby mobilita, protože když máte panelákový byt, tak člověk jednou může nahrávat doma v ložnici, někdy prostě to nejde, manželka je unavená příklad, takže člověk se musí přesunout do kuchyně, do obejváku, někam jinam. A to zapojování těch kabelů a celkově ta aranž, jako postavit někam komp, někam dát zvukovku, propojit to USBčkem, píchnout kabely, audio a tak dál, strašně to zdržuje, takže já jsem si udělal takový DIY rack, říkáme tomu doma pracovně vozík paní uklízečky, kdy já s tím celým jsem schopný přejet prostě kdekoliv po bytě nebo i to vzít někam ven a během pár jakoby chvil zase to zapojit a znova nahrávat, to znamená, že člověk nepřichází o ty momenty drahocený, ty inspirace, kdy ho něco napadne. Ale prostě jenom vytáhnu 230 V, vytáhnu kabel od monitoru, jakoby od screenu a jedu, jakoby, jo. Je to všecko mobilní, stočený, nahoře je dokovací stanice na kompa, to znamená, že člověk tam jenom připojí počítač, zvukovka je zapojená, píchnu kabel od kytary a normálně můžu svištět. Důležité je dodat, co se doma dělat dá, co se doma dělat nedá. Jakoby takovýhle home studio, jako mám já, je ideální na tvorbu aranží, na tom ujasnit si nějaký jakoby základní koncept té písničky, na třeba si naprogramovat bicí nebo si nahrát nějaký MIDI tracky a s tímhletím vším potom člověk může vyrazit do studia nebo si jako nahrát i tu kytaru a zpěv třeba akusticky a pak si to nechat někde smíchat. Protože na ten mix a master už jsou prostě nějaký další požadavky, tím jak já jsem inženýr, tak já jako na to dám. Jo, když se někde něco dočtu, že se to má dodržet, tak jsem potom z toho nervózní, když se to nedodrží. Jo, pro příklad, jakoby bedny mají být v centru místnosti, když máte svoje míchací studio narvaný v rohu, tak ta jedna bedna, co je v tom rohu, samozřejmě jakoby pomyslně hraje hlasitějíc, protože z toho rohu víc tlačí než ta druhá. Měly by se dát bedničky do třetiny místnosti, o akustice ani nemluvím, jakoby, jo. Takže člověk by si měl rozmyslet, jakoby, kam až chce jít, protože samozřejmě jdou utratit jako 100 tisíce a jdou dělat jako úpravy prostor úplně jako obrovský, ale nějaká základní akustická úprava stačí, když člověk má akustický molitan nebo má kamenitou vatu prostě přikrytou
v nějakém dřevěném rámečku a přikrytou nějakým textilem, jako to mám já, tak člověk se dostane na parametry, na kterých se dá nahrávat, ale když by člověk měl jít jako dál, tak samozřejmě se dá za to utratit neskutečně mnoho peněz. Já jsem do toho vrazil několik málo desítek tisíc asi za 5-6 let, což není vůbec moc. Když člověk to poměří jako s jinýma hobby, jako typu golf, cyklistika nebo rybaření, tak to jsou ty peníze, co já jsem na to dal za roky, tak utratíte jako za rok, jo, v jakýmkoliv normálním koníčku. Takže nahrávat doma se dá. Já určitě nechci dělat nějaký master mix jako finálně. Myslím si, že na to nejsem ani úplně zručnej a že to umějí jiný lidi líp a udělají to rychlejc a lépe. Takže já si doma dělám ty aranže, ty základní tracky a pak si nechám přetočit ve studiu kytaru a nebo zpěv a nechat si to smíchat a zmástrovat od někoho dalšího, kdo už to má. Jako, co je podle mě ale nejdůležitější v tvorbě jakýkoliv, když hrajete na nástroj a děláte hudbu, tak nehledět na to, co nemůžu dělat, ale hlavně tvořit a nehledět na to, kam nedosáhnu nebo co ještě nemám, co ještě neumím, ale prostě nestrácet tu radost té tvorby, té hudby a dělat to, co nás baví. A nehledět zase až tolik na to, jakoby jestli prostě je to dokonalý nebo není. Protože důležitý je to tvořit, posouvat se dál, dělat ty své projekty, uzavírat je a v konečném důsledku se z toho radovat. Že jo? Takže takhle já tvořím doma, tohle je moje malé studio, kdybyste chtěli se přijít podívat, přijďte. A kdybyste si chtěli něco zaranžovat nebo nějakou jakoukoliv radu, tak se na mě samozřejmě směle obraťte v komentářích a nebo tak. Jo? Přihlašte si odběr, když si přihlásíte odběr, pomáháme to šířit moji hudbu dál. Koukněte mi na Facebook, klikněte mi tam na stránce, že se mi to líbí a to mi pomůže. A já budu moct tvořit dál, protože ty písničky se dostanou mezi lidi, dostanou se dál a bude to dobrý. Takže díky, díky za vaše dotazy, zůstaňte nalazený, děkuju za vaši přízeň a já se budu zase těšit. Čau.